České odpoledne na rádiu Blaník. Na rádiu Blaník posloucháte České odpoledne, a protože je pondělí, opět tady nechybí jeden zajímavý host, a tím dnešním je zpěvák a muzikant Olda Říha. Oldo, dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Vy jste přednedávnem poslavil 65. narozeniny, tak mi dovolte hned na úvod ještě dodatečně vám za celý Blaník popřát. No, možná, že mě vidí na kameře, jak to mávám. To bych nepřipomínal takovýmu chlápkovi, jako jsem já, největším rozmachu. Na to zkousnu. Tak, já myslím, že chlapek to nevadí. U těch ženských, tak se to možná trošku. Fakt? No, já bych si dal ještě jednou 50 let. No a mě by určitě zajímalo, a naše posluchače možná taky, jak bujaré byly oslavy? Víte, já nemám rád oslavy, to je právě ten problém. Já možná vaše posluchače vůbec nepotěším, protože já jsem prostě nepříznivý z oslav. Ale na všeobecný přání pořadatelů, na všeobecný přání fanoušků jsem jim vyhověl. A udělali jsme krásný koncert v Lysí nad Labem v ten den v letním kině, ten den, kdy jsem se narodil, tak jsme měli úžasný koncert. A lidi mi tam zdávali hold. A mělo to jednu nevýhodu, že já jsem celý život nevěděl, kolik mi je let. Já žiju dopředu a vždycky jsem se ptal mojí manželky, když jsem to potřeboval, ale kolik mi je let, jo? Ale jsem to asi zapomněl. Ale po té oslavě a teďko po tom vašem antré si budu pamatovat... A mám pocit, že mi to budete vyčítat. No, to asi jo, ale teď si budu pamatovat, kolik mě až do smrti. Tak, ale jaký dárek vás nejvíc potěšil? Vzpomenete si? No, já jsem dostal takový dárku, že mě potěší každý. Jo? Mm-hmm. Oni mi lidi jako znají, že to jsou taky fans katapultu, to jsou taky srdcaři, kteří jezdí prostě celý život na katapult a ještě navíc několikrát za rok. Mm-hmm. Takže já jsem dostal od klasický whisky slivovice až třeba po Zipa. Oni ví, že hulím doutníčky a zapaluju si Zipem, takže Zipa se Stonama, Rolling Stones. Jo. A jak tak s těma fanouškama se setkávám během roku, tak oni i věděli, po čem toužíme. Oni mi to tam přinesli. Tak to je parádní, to máte naprosto skvělé fanoušky. Já jsem si odvezl opravdu plný dárku, až jsem se cítil trapně, opravdu. Jo. Jako, cítil jsem se až blbě, protože oni stáli potom na afterparty ve frontě. Jako na nějakou celebritu, já se necítím být celebritou. A ještě, počkej, já to ještě nevím. Hlavně to by měli vidět lidi. Já totiž neumím přijímat dary, já je radši dávám. Já neumím přijmout dary. A to je hezké. A řekl jste si někdy za těch 65 let, že jste prohloubil, že jste v něčem zaváhal a narážím na píseň Hlupák váha. Tak jestli to, něco v tomto směru jste... Tak třeba dneska jsem prohloubil, že jsem sem šel, protože už jste dvakrát připomněl moje narozeniny, tak to už teda jsem prohloubil. A co jste se ptal? No jestli jste někdy v životě prohloubil, že jste zaváhal. Jak to máte v té písni Hlupák váha? Každý den. Katapult jede na moji intuici. A každý den se zklamu v lidech, zaváhám. Každý den se ptám, jakoby, a finální rozhodnutí dělám. Ne? Ale každý den zaváhám, váhám, nejsem si jist. A doptávám se lidí. A když mě blbě poradí, tak zapadám do toho čas pasím. Takže Hlupák váha, váha bude. Ta písnička je nesmrtelná. A od kamaráda to potom hodně bolí. A mám případy za těch 50 let shodou, že nejbližší kamarádi v šatně vás klidně podrazí technici. Jste s ním za 10 let, pustíte ho do svého srdce, slyší tu písničku 100krát ročně a pak najednou se zapomenou. Takže tomu já nerozumím, ale takový je život. To je škoda, no, ale pojďme tedy ke katapultu. No, pojďme, já vám ještě něco povím, teda už takhle vás tady školím. Já, když jsem byl mlad, tak jsem si myslel, že ty písničky lidem pomůžou, že jim odevřou oči a že se podle nich někdo zachová. Jo. Taková ta angažovaná píseň proti míru, tak já zpívám celý život proti blbosti a zjistil jsem, že písničkou nic nenapravíte. Akorát těm lidem v té chvíli uděláte radost, oni se s tím totožní a ten příběh zažili. Ale pak se vám většina nebo možná menšina, nevím, zachová stejně někdy špatně. Já jsem si v encyklopedii našel, co přesně znamená katapult. Je to středověký obléhací válečný stroj, používající lana nebo šlachy k výstřelu většího projektilu, což byly obvykle kameny, které mohly způsobit nějakou škodu. Proč katapult jako název kapely? Tak ještě to taky je vystřelovací zařízení ze stíhačky. A my jsme neřešili význam toho slova. My jsme řešili aby jsme rychle našli nový název, protože jsme se jmenovali Mahagon, na Praze byly dva Mahagony, tak jsme rychle dali název a našli jsme volný název kapely, protože je jedna parta
používala název katapult, nehrál tam právě to jako hůl na buben. A my jsme zaprvé vzali za vděk, že název je volnej. Splňoval předpoklady, že jak se píše, tak se čte. Je to úderný výraz a pak jsme k našemu překvapení ještě zjistili, že se dá hezky skandovat. Katapult, katapult, tak to náhoda, náhoda, náhoda. A naprosto skvělá, říká Olda Říha, dnešní host Českého odpoledne u nás na Blaníku. Na Rádiu Blaník posloucháte České odpoledne, mým dnešním hostem je Olda Říha z Katapultu. Oldo, Katapult vznikl někde v těch 70. letech a vy jste v roce 1979 a 80 dvakrát za sebou vyhráli Zlatého slavíka. To tehdy něco muselo být tedy? No, já nechci vás klamat nikoho, ani posluchač, ani vás, ale na to jsou dva pohledy. Já jsem nakonec vychladnul, protože jsem si uvědomil, že nám hlasovali lidi. Hlasovali tolik hlasů, že to bylo úžasné. Ale doufám, že nikoho nesklamu jako ty vzpomínky, protože nám to vítězství dvojitý přineslo těžší problém. Já právě si myslím, že vy jste vlastně byli jako první rocková kapela, která takovou cenu vyhrála. A přesto jste vlastně neměli dál snadnou cestu do rádií, ono těch rádií ani moc nebylo v té době. No tak to už dneska nikdo neví, protože ono je těžký vysvětlovat v roce 2013, že existovaly nějaký komunistický zákazy, to ty mladí lidi vůbec netuší, co to je, že zákaz hraní, ale tak jako for, že on, vy máte takový to posluchačstvo středního věku, docela široko rozchodný, rodiny s dětma, to má Katapult taky takový publikum. Tam je třeba říct, že my jsme dostávali Slavíka v obecním domě toho prvního a my jsme v té chvíli už v Praze nesměli hrát. A oni, když to ty komouši zjistili, že nám dávají tam Slavíka a my v Praze nemáme co dělat. No tak když jsme potom vyhráli, tak byli naštvaní, že jo. No, byl z toho hrozný průser, že jo. A zmizeli jsme okamžitě z televize, z rádií, že všeho, všude jsme zmizeli. A nemohli jsme vůbec dělat takzvaný PR a takový. A ten druhý Slavík, oni už mysleli, že nás takhle jako polo zakázali, že zemřeme a prostě lidi na nás zanevřou a oni nás hlasovali po druhý. A protože jsme nesměli hrát v Praze, tak jednou jedinkrát byl Zlatý Slavík přesunutý do Bratislavy. A to bylo kvůli Katapultu, že nebylo kde dávat Praze Katapultu Zlatýho Slavíka, tak nás všechny odvezli do Blavy, tam nám ho šlehli a vrátili jsme se zpátky. A jiný takový případ už nikdy nebyl, že jo. Oni ty komunisti to měli taky bordel trochu, jo? Ale tohle si jako uhlídali. A já ty vzpomínky mám rozporuplný. Na jedné straně, že to údajně je prý obrovský úspěch, když prostě z Borský Kája přeceňuje Zlatý hlas z Prahy a holedbá se těma Slavíkama, to mi se nějak moc nezdá. Já bych to takhle nepřeceňoval. Je to přece jenom anketa fanoušků. Není to, nevypovídá to o něčem, než že vás mají lidi v té chvíli rádi. Ale za komunistů to nebylo moc dobrý, protože jsme příliš se dostali na oči těm lidem. No, tak jsme to pěkně odnesli. Ale já si sakra nestěžuju. Já bych chtěl, aby posluchači všichni to brali. Jako když chlap vzpomíná na vojnu, že jo? Vojna byla krutá, byla to buzerace a po těch letech všichni vzpomínají na vojnu veselé, veselýma příběhama, tak já tak na to chci vzpomínat taky. Nestěžuju si. To je dobře. Vy jste vlastně z toho původního Katapultu už zůstal úplně sám. Jak jste se vyrovnával se ztrátou vlastně těch vašich nejbližších parťáků? No, to o tom se mi hrozně těžko mluví, protože to jako takovýmhle rozhovoru pro rádio bych ty emoce až tak neměl dávat najevo, protože to byla samozřejmě logicky těžká doba. K mému překvapení jsem ji překonal, já sám nevím jak. Možná, že to vrozená vlastnost nějaká, čím větší průšvih, tím větší, jakoby, tím víc musíte reagovat, jo. Ale jak řekl režisér Gogola, co točil s náma film právě o znovuzrození Katapultu, já jsem byl tak blízko smrti jako nikdo na světě, že? Protože mě umřeli tři lidi. A já od té doby vím prostě, že život končí ve vteřině a teď s tím musím nějak žít. Jo? Ale už bych toho radši nechal, protože právě fanouškové a posluchači se zasloužili za o znovuzrození Katapultu, protože když jsem byl největší skepsi, jakože teda a je po Katapultu, tak jsem dostal, ale nekecám, tisíce mailů, něco v jednoduchém smyslu. Oldo, hraj dál, život jde dál, Katapult, ať hraje dál. A podpořili mě, i když to bylo trochu takový jako sobecký, zase ironicky, protože oni nechtěli přijít o svoje mládí. Oni to tam přímo psali, jako my bychom chtěli zachovat naše mládí, Oldo, hraj dál. Takže znovu zrození Katapultu, o to se zasloužili fanouškové.
Horko těžko bych dával katapult dohromady, kdyby ho nikdo nechtěl. Neuvažoval jste třeba o tom, že byste se třeba vydal vyloženě jenom na, jako na solovou dráhu? No uvažoval. No to samozřejmě, tak já jsem neměl dětka, neměl jsem tohle, neměl jsem kášu, neměl jsem nikoho, byl jsem sám. Tak jsem si říkal, tak dobře, tak katapult nebude existovat, tak já půjdu na solovou dráhu, proč ne? Ale bude to ve 63 letech, to bude světový rekord, kdy se takovýhle prostě chlápek divnej, co má rád, tak jenom vrhnul na solovou dráhu. Jo, solová dráha, to má být někdy, že jste mladý, že jo. A škoda, že to nevyšlo. Mě by zajímalo, jestli je vůbec možný v 63 letech startovat kariéru. Možná, že ano. Říká Olda Říha, dnešní host Českého odpoledne. Posloucháte Rádio Blaníka, České odpoledne, pondělním hostem je dnes Olda Říha. Oldo, my jsme tady už mluvili o v podstatě znovu zrození katapultu, kdy vás v těch nejtěžších chvílích podrželi fanoušci, což musela být naprosto úžasná pro vás jako atmosféra v srdci. Předpokládám, že to jste musel prožívat velmi silně emotivně. Tak já jsem to samozřejmě nečekal. Ale není žádným tajemstvím, že katapult vytváří emoce. Jo. My nejsme žádná instrumentální kapela, která se předvádí, že umí ajolský a jaký stupnice, že jo, a pentatoniku, jaký kraviny, to my nepotřebujeme lidem ukazovat. My jsme kapela ve stylu Stones nebo AC/DC. My hrajeme intuitivní muziku a o co nám nejvíc jde jako těm kapelám, kterým se jmenoval atmosféra, emoce. A napřed ty emoce musíte vzbudit v sobě na tom jevišti a ty se potom přenesou dolů. Takže tady byla ta zpětná vazba, to, co já dělám celý život na jevišti, mi ty fanouškové vrátili. Přišly mi tisíce mailů, stručných, dlouhých, a ty vzbudili emoce zpětnou vazbou, vzbudili ty emoce ve mně, a já jsem jim to vrátil, že jsem ten katapult postavil. Tak a vy jste vlastně teda sestavil znova kapelu z mladých hudebníků, bylo těžké je najít, byste kapelu dal znova dohromady? No bylo to tak těžké, že už chyběl jenom kousek a nikdy bych je nenašel, jo. Protože to byla taková náhoda a takový osudový věci, že něco jako ukys, když hledali kytaristu a technik, jim řekl, já to zahraju, a oni to si blbej, a on to zahrál. Tak takový lidi já jsem se jenom, třeba basáka, technika, dělal technika dětkovi, vůbec jsem nevěděl, že je basák. Já to zahraju, já říkám, on je si blbej, blbo co, jsi šarácka, tak se mnou, já to zahraju a zahrál to. A renovovaný bubeníci prostě si ten katapult podceňují, že si prostě myslí, že to je sranda, to je jednoduchý. Velká chyba, velká chyba. To se právě musí dát srdcem. A tak jsem našel bubeníka. Když jsem byl největší skepsy, tak jsem začal nadávat, že potřebuji bubeníka něco jako je Phil Root od AC/DC, jednoduchý motor bez breaků, k tomu flegmatik. A úplně nejlíp by byl hluchej a němej. A já jsem ho našel. To mi nebudete věřit. Přivedli mi ho až do zkušebny a on to zahrál. Protože kdyby to nezahrál, a kdyby ten katapult v podstatě, jak ten čas běží, nehrál ještě líp než hrál, tak by katapult nebyl. Všechno musí být ještě lepší. Takže se vám s těmi mladými muzikanty spolupracuje dobře? No tak muzika nezná věkový meze. Že jo, dneska hrajou rock and roll nebo blues, hrajou chlapy, který mi 80 let v Americe. Že jo. John Mayall, ten měl vedle sebe furt mladý lidi. Že jo. Když tu muziku umíte zahrát a cítíte to tím srdcem, to rhythm, blues, tak je přece jedno, kolik je komu let. Jde o to srdce, o nic jiného, než o to srdce. Oldo, říká se o vás, že jste velmi drsný šéf, je to pravda? No hlavně na sebe. Já jsem, to říkají lidi, kteří omlouvají svoje chyby. Jo. Já jsem takový pedantický prostě chlápek, který když něco vyžaduje, tak to hlavně umí udělat taky. A to je právě problém, že když někdo něco podvádí, nebo něco ošulí, nebo něco, tak jako, no já to vidím, že já to umím udělat líp. Takže já nejsem drsnej šéf, já trvám na tom, co jsme dohodli, trvám na tom, co chci, a trvám na tom, že slovo platí. A je mi jedno, jestli to je moje rodina, nebo moje technika. Já prostě chci, aby bylo všechno ještě lepší. Nic víc, nic míň. Kdyby tady hrál dědek, tak v roce 2013 hrajeme taky líp, ne? A ještě vám řeknu jednu věc. Kdyby bylo všechno lepší na světě jako katapult, a hlavně v tomhle státě, tak bychom se měli opravdu jako ve Švýcarsku. Říká Olda Říha, dnešní host Českého odpoledne na Rádiu Blaník.
Na Rádiu Blaník posloucháte České odpoledne. Dnešním hostem je Olda Řícha z Katapultu. Oldo, Katapult pokračuje dál, to už jsme tady několikrát dneska slyšeli. Vy jste vyrazil na takové jubilejní turné, které se jmenuje 50 let hraju rock. Na co byste tedy fanoušky v rámci tohoto turné nalákal? Tak hlavně já nelákám fanoušky. Katapult, oni chodí sami. Katapult hraje, protože lidi chtějí. Že? Já nepotřebuji na nic lákat. A oni ty lidi, co na nás chodí, oni moc dobře ví, že si Katapult napřed a vždycky dělá radost sám pro sebe. A vždycky napřed začne hrát a přenáší ty emoce. A oni to ví, jo. A kvitujou to, prožívají s náma ty příběhy, celoživotní příběhy, který zažili, nebo který, o kterých slyšeli přinejmenším. A tam člověk lákat nikoho nepotřebuje. Spíš hledám motivaci v sobě, aby každá ta premiéra v lednu toho roku byla zase o něco jiná, o něco lepší. A tak samozřejmě vyplývá logicky, že ta premiéra letošní a to turné 2013, 50 let hrajou rok, zase je úplně jiný, než byly minulý leta, protože zaprvé hrajeme enormní koncert 2,5 hodiny a šaháme do mojí historie až do roku 63, kdy prostě ukazuju fanouškům, z čeho jsem vyšel, co jsem hrál, na čem jsem se učil. Hrajou jim právě nějaký ty fláky z roku 63, 4, 5, ty tříakordové překrásné písničky od Stones nebo Mr. Tambourine Man podle Bert, napsal to Bob Dylan, že jo. A oni potom v úžasu koukají. To srovnání toho Katapultu, jak ty písničky můžou být vedle sebe, jak můžeme hrát za I'm Free od Stone nebo baladu o Stashtromu My Lois a pak dáme Růže Grepový. A najednou se zjistí, že můžete hrát americkou muziku 60. 70. let a do toho hrát ty fláky Katapultu a je tam to srdce. Vy jste také teda v rámci toho, že už jste těch 50 let na scéně, tak jste vydal výběrové CDčko 50 let hraju rock, tak jaké perly tam vaši posluchači najdou? Máme za sebou už asi třetí nebo čtvrtý výběr, jeden se jmenoval Grand Greatest a různý takový ten výběr v OCD se jmenuje Best Of. Takže já jsem to poskládal zase trošku poněkud jinak, než ty výběry byly, protože je z čeho čerpat. Ale a navíc ten výběr je udělaný tak, že první deska, nebo lépe řečeno CD, CD 1 je studiový a CD 2 je live. To zase novinka, jsme riskli takovouhle věc. No a samozřejmě pak jsme tam na závěr CD 1 dali dvě studiové novinky. Nejnovější naše fláky, který slaví ale obrovský úspěch a který srovnali krok s Vojínem, XY, s Asha, ze všim. A je to Made in Rock and Roll, tím šlusujeme, my šlusujeme úplně novou věcí. A předtím právě máme baladu ze 60. let, která se jmenuje Oči. Zpívá i Ondřej Timpl, bubeník bez bubnů, že jo. A na to já jsem nejvíc pyšný, že prostě jsou tam moje začátky a je tam aktuální, hektický, nadlupaný rok 2013, naprostá současnost. Dá se opravdu stručně, v pár větách, nějak zhodnotit těch vašich 50 let na scéně? No dá. Zkuste to. No všichni musíte tušit, že je to obrovský štěstí hrát 50 let jak jen, a mít to jako práci, jako zábavu. To je přece jasný, že jo. Takže já bych to zhodnotil tak, že jsem se dožil nejdivočejších snů svého mládí, i když jeden kamarád mi říkal, no tam to směl teda hodně blbý sny, my jsme měli úplně jiný divoký sny a já jsem si myslel na rakem. A jsem tak nadšený, že mi to osud umožnil a ta moje vůle, že přísám Bůh, že bych si to šlehnul ještě jednou. Ne ještě jednou, 50 let a to teďko řeším. A prozradíte nám, čemu se věnujete ve volných chvílích, když zrovna nestojíte na pódiu, neskládáte muziku a podobně? Hektická aktivita, naprosto totální hektická aktivita, relax činností. Všechno, co vás napadá, dělám. Knížky, muzika, sport, filmy, televize, rádia, no, chalupa, dříví, výkopy, krumpáče, no prostě hektická aktivita, která vytěsňuje z mozku myšlenky na big beat a na rock and roll. A právě mě potom zpětně nabíjí. Jo. Takže třeba, jak bych tak řekl v uvozovkách, pitomý sekání zahrady mě prostě nabíjí. 2 hodiny koukám, aby to bylo hezký. Jo, a pak změním činnost. Mm-hmm. A každopádně, i když sedím na chalupě třeba křesle, čumím do toho ohně, tak tam mám asi 40 časopisů, noviny, tohle, tamto, haldy knížek, čtu třeba 4 najednou.
tím já relaxuju. To je bezvadné. Oldo, za chviličku budeme odpovídat na několik dotazů našich posluchačů. Olda Říha je dnešní host Českého odpoledne. Na Rádio Blaník posloucháte České odpoledne. Mým dnešním hostem je Olda Říha z Katapultu. Tak Oldo, dostali jsme se k poslednímu vstupu, kdy odpovídáme na dotazy našich posluchačů. Jste na to připraven? Na všechno jsem. Tak jdeme na to. Píše se tady: ahoj Oldo, jsem dlouholetý fanoušek Katapultu, jsem rád, že pokračuješ dál. Zajímalo by mě, kolik dáš za večer piv, ptá se Jarda. Ty brďo, tak jako za den, kdy nehraju nebo nehraju? Tak to můžeme rozdělit třeba. Tak to rozdělíme. Tak já piju denně pravidelně 2/3 piva, 2/3 jenom, protože shazoval jsem 34 kilo a teď si udržuju váhu, takže mám povolený 2/3. A když hrajeme rock and roll a jsme na trase celý den, prostě jakoby, nebo jsme backstage, čekáme na večerní představení, tak pijeme s Andym, s basákem, 1/3 na půl, jo. Takže během toho nevypijeme, co tohle jsme udělali rekord 8/3 na půl, tak je to 4,5 deci, tak je to nějaký 4, ani ne 4 piva. Zdravím Rádio Blaníky, Oldu Říhu, na vašich písničkách jsem vyrůstala, mám doma vaše desky a obdivuji obrovskou sílu, se kterou dál fungujete. Ráda bych věděla, jestli se řídíte nějakým motem, jestli máte nějaké životní krédo, ptá se posluchačka z Plzně. To, co se týče toho dotazu, tak nemám žádný životní krédo, řídím se svojí intuicí a vlastně mám to daný povahou, že jo, bejka, ta povaha je daná někde od toho zvědokruhu, s tím já nic nenadělám. Někde mám pocit, že jsme dva, jo, čumím na toho druhýho, co blbne, jakože tak jako výkonný. Ale já mám jedno životní krédo, to je ten lítací pes Falco z filmu Nekonečný příběh, jak tam povídá, nikdy se nevzdávej a štěstí si tě najde. To je moje krédo. To je moc hezké krédo. Pavlína tady píše: moc pozdravujte Oldu a chci se zeptat, jestli bude vystupovat na nějakých letních festivalech. Tak samozřejmě, už jsme dokonce byli na Synodvůch a budeme ještě, ale my festivaly lehce omezujeme, protože máme takovou jednu speciální technickou podmínku, kterou nám ne každý splní a někdo to trvá 2 roky, než se zase ozve. A já se přiznávám, a ví se to o mně, že pro mě je každý samostatný koncert 2,5 hodinový daleko prostě příjemnější a lepší, než ten blázinec na festivalu a ty zmatky a potom hrajeme 50 minut. Což mě připadá jako zvuková zkouška. My když přijdeme na festival, jdeme 50 minut, tak vlastně to je zvuková zkouška. Já potřebuju větší prostor, abych mohl rozpoutat ty emoce. Jo? Takže radši bych hrál svoje 2,5 hodinový koncerty každý den. Tak jdeme ještě na jeden dotaz. Dobrý den, Oldo, moc by mě zajímalo, kam rocker jako vy nejraději jezdí na dovolenou, ptám se Lukáš. No tak já už 22 let jezdím na dovolenou na svoji chalupu, na Šumavu, a tu dovolenou jsem asi tak od roku 2005 neměl, tak v tom smyslu měsíc volna nebo 3 neděle volna, já se dělám dovolenou tak, že moje dovolená je třeba určitě 1 měsíc, žiju na té chalupě, ale vyjíždím hrát z té chalupy. To znamená, jak relaxuju tou činností, relaxuju tím hektickým zájmem o svět, a klasická dovolená u moře 3 neděle je pro mě nepředstavitelná, to já radši prostě, já miluji Šumavu, já miluji hory, a zima, léto, mě je to jedno. Ale musím být doma, musím být ve svém prostředí a cítit se dobře, a to je ono. Oldo, náš čas se naplnil, tak já strašně moc děkuji, že jste si ten čas našel, přišel jste k nám do studia, že jsme si mohli příjemně popovídat. Budeme se těšit na víkend s vámi, který nás teď čeká na Blaníku, no a samozřejmě se budeme těšit na to, že prostě to s Katapultem budete dál roztáčet na těch koncertních pódiích. Nebojte se, to vám můžu zaručit. Děkujeme moc, Olda Říha byl dnešním hostem Českého odpoledne.